Pěkné poledne vám přejeme ze studia na Kavčích horách. Začíná váš magazín Sama doma. No a pokud teď před sebou máte kávu, ideálně kapučíno, tak vězte, že jste zvolili ten správný nápoj, protože dnes si připomínáme Mezinárodní den kapučína. No a možná si to kapučíno dáte i k některému z našich receptů, protože my už jsme ve studiové kuchyni. Já vítám Ladu Noskovou. Lado, dobrý den. Dobrý den. A jenom nám rychle prozraďte, co nás čeká za recepty. Čekají nás netradiční dýňové recepty. Máme se na co těšit. Máme se na co těšit. V naší kuchyni nás dnes čekají zajímavé recepty z dýně a naším hostem je Lada Nosková. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, ještě jednou. Dýně, teď je úplně sezóna dýně. Všichni, myslím, doma nějaké dýně máme, ať už jsou vydlabané a jsou v nich světýlka, ale většinou z nich něco vaříme. Dýňová polévka, dýňové risotto, to jsou takové tradiční recepty, které myslím, že už ve většině domácností zvládáme. Ale vy pro nás dnes máte další zajímavé a jednoduché tipy. Tak do čeho se pustíme? Tak dneska jsem si pro vás připravila dýňový hummus, pak dýňový cheesecake a takovou netradiční zimní přílohu třeba k masu, k rybě, ke kuřecímu plátku, a to jsou růžičkové kapusty s pečenou dýní. Lado, vy jste také nutriční specialistka, takže vy nám prozradíte, v čem je ta dýně tak výjimečná. Opravdu je pro nás tak dobrá pro naše trávení a zažívání? Rozhodně. Dýně je skvělá, protože obsahuje hrozně moc prospěšných látek, od vitamínu C přes hořčík, přes draslík, množství vitamínu C, jak jsem říkala, ale hlavně vlákniny. A to je docela zajímavé, protože zatímco dýně Hokkaido, kterou takhle známe a často s ní vaříme polívky, tak ta se nemusí loupat a právě díky té slupce obsahuje ta dýně neuvěřitelné množství vlákniny. Jakože v té dužině je jenom 1,5 gramu vlákniny a ze slupkou 13 gramů vlákniny. Takže obrovský rozdíl a proto se hodí dýně do všech dietních redukčních receptů, protože přidáváme hmotu a nepřidáváme téměř žádnou kalorii. Takže kaloricky bychom mohli dýni porovnat třeba s mrkví nebo s bramborou. Klidně s mrkví, protože trocha sacharidů tam je, ale není to nic podstatného, není to nic, čeho bychom si měli dělat vrásky. Takže dýni v mnoha množstvích, mnoha úpravách, nebát se toho. No ale tady možná oceníme, že Hokkaido se nemusí loupat, protože ono je to trošku boj někdy tu dýni oloupat, ale vy na to máte zlepšovák. Na to mám skvělou vychytávku, když takhle tu celou dýni dáte na pařáček, takže prostě horká voda, pařáček, a necháte ji na páře klidně 10-15 minut. Ona vám krásně změkne a pak, když ji budete krájet, ale i dlabat, tak s ní nebudete tolik bojovat, protože ona povolí a má vlastně takovou jako máslovější konzistenci, takže se úplně snadno krájí a určitě nepřijdete k úrazu. A zkracuje to potom další dobu úpravy? Je to možný, podle toho, co s ní budete potom dělat. To základní úprava je pečení, vaření. Ano. Asi, ano, je to tak? Ano, takže když se rozhodnu pro tu klasiku, pro ten šlágr udělat dýňovou polévku, tak vlastně takhle napařená dýně bude mít kratší dobu varu. Když se rozhodnu ji grilovat, v podstatě o pár minutek, to může být taky kratší. A na dýně je právě úžasný, že se dá přeprat jak na sladko, tak na slano, že z ní můžeme klidně udělat sladká jídla, co by třeba diváky nenapadlo, udělat lívance, udělat mafiny, dát ji do bábovky, má nepřeberné množství využití, je to opravdu úžasná zelenina a je škoda ji nevyužít. Ale povídali jsme si o tom, že přece jenom je to sezónní záležitost, ale opět máte na to zlepšovák, protože my si můžeme dopředu připravit dýňové pyré, které možná dneska použijeme i na některé recepty. Přesně tak. Já jsem zvyklá si takhle na podzim udělat zavařené dýňové pyré, což je vlastně jenom ta rozkrájená dýně, kterou v troubě na 180 stupňů zhruba 30 minut ogriluju, pak ji rozmixuju výkonným mixérem a v tomhletom stavu dám do těch skleniček a zavařím. Takže nesměrujeme ji na slano, na sladko, je to úplně to holé pyré, které pak můžeme využít jakýmkoliv směrem. A já dělám obojí, protože mám právě připravenou slanou verzi, kterou následně využiju do polívek, ale i sladkou verzi, a tu trošku vylepším, že ji malinko poliju sirupem, třeba tam dám i malinko z kořice, a pak
o to bude zajímavější ta chuť v těch bábovkách, těch lívancích a ve všech těch sladkých pokrmech. Hmm. Tady... Naši diváci už právě teďka mohli sledovat některé recepty. My si je prozradíme, takže bude to teďka dýňový humus. Ano. Tam jsme použili pyré, anebo tam se ta dýně, jak se tam zakomponovala? Humus je klasika, všichni známe humus cizrnový a já jsem ten humus naředila vlastně tou dýní. Je to klasická pečená dýně, kterou jsem zakomponovala do toho humusu. Může z toho být taková fajn svačinka, kterou si namažete na nějaký žitný nebo celozrný chlebík, klidně i takhle na ten knekebrod a může to fungovat jako fajn snack, ale i klidně jako předkrm na jakýkoliv. S jakým kořením se má dýně ráda, když mluvíme o té slané variantě, třeba konkrétně v tom humusu? Česnek nebo určitě, tahýny pastu? Určitě. Tak jak je klasika v těch humusech běžné, tak patří tam tahýny pasta, patří tam česnek, může se tam dát i trošičku najemno šalotka. Já mám takovou specialitu, já do těch humusů často dávám i špetku římského kmínu a trochu citronové kůry. Mám to tak nacvičeno díky mojí libanonské kamarádce, že je to takový trošku východoazijský recept, takže je to fajn. Ono ty humusy, takhle my to vidíme ve vaší knize, mohou i krásně vypadat, když se různě obarví třeba pestem nebo červenou řepou, takže to je další inspirace, ale vy nám také prozradíte, jaký je váš recept na podzimní nachlazení. Vy budete určitě tušit, co je pro nás dobře, to je naše anketní otázka. Na podzimní nachlazení určitě si myslím, že je potřeba zvýšit příjem vitamínu C. Možná některý diváci zase netuší, že nejenom ty citrusy, ten citron je zdrojem vitamínu C, ale například červená paprika je bohatým zdrojem vitamínu C. Pochopitelně, když už mám rýmečku nebo něco podobného, tak klasický cibulový čaj. No a samozřejmě kysané zelí, což je taky teď v sezóně. A myslím si, že je spousta takových těch jako obyčejných tradičních receptů, které fungují a jenom je potřeba je zkusit. Sladou noskovou dnes v kuchyni sama doma pracujeme s dýní, ale ne úplně tradičně. Neděláme ani polévku, ani risotto, děláme jiné recepty, děláme sladké, slané, děláme snacky. Tak Lado, co se podařilo všechno připravit u nás v kuchyni sama doma? No už se to blíží do finále. Tady mám upečený kapustičky, upečenou dýni. Promíchám s orestovanými pekanovými ořechy a s brusinkami. A to je ta zajímavá netradiční příloha, kterou můžeme použít ke kuřátku nebo k rybě. Myslím si, že to bude fajn a hlavně to bude novinka pro diváky. No a samozřejmě na nás čeká po dobrém obědě i něco sladkého. A to možná diváky překvapí, protože já jako nutriční terapeutka sladké nezakazuji, naopak doporučuji. A když je to takhle vyladěno podle mě. To znamená, že tenhle ten cheesecake není ani s cukrem, je bez cukru, tak se dá úplně v pohodě bez nějakých výčitek jíst a recept je opět v mojí nové kuchařce vyladěno na talíři. Já si ještě všímám tamhle těch kuřecích prsou, ty jsme asi pravděpodobně zabalili do slaniny, jestli takhle vidím správně. A jenom jsme je rychle orestovali a ty budou k té příloze. A ještě tam byl jeden mezikrok a to je ten, že se ty kuřecí prsa se dělaly sous vide metodou, což znamená vaření ve váku, kdy vlastně zachováváme neuvěřitelné množství živin, ale hlavně šťavnatost a křehkost toho masa. Takže když já ho budu teďka krájet na jemné plátky, tak ono i na řezu bude krásně šťavnaté, můžu vám to klidně i ukázat. A k tomu budu podávat Aby jsme poradili divákům, kteří tuto metodu třeba neznají nebo nepoužívají, takže maso se zavaří vakuově do sáčku. Ano, do sáčku. Zavaří se speciální vakuovací technikou a pak se vaří zhruba na 2 hodiny na 62 stupňů a to, co je na něm právě výjimečný, je, že to maso zůstává takhle krásně šťavnaté, když ho jenom opekáme na pánvi, tak zpravidla se stává to, že je příliš vysušené a člověk bez nějaké omáčky nebo bez něčeho k tomu to velmi těžko pozře. Ale my asi sous vide metodu můžeme použít, pokud na to máme speciální přístroj doma. Ano, ano.
Takové přístroje existují, někdo má parní troubu, v tom to taky jde, a nebo takové jednoduché přístroje, jednoduché vakovačky a takový jako ponorný suvý přístroj. Potřebujete jenom velký hrnec a tuhle tu ponornou tyč, která hlídá vlastně ty stupně, a o to nejvíc jde, aby se to maso nepřetáhlo, aby zůstalo šťavnaté, ale aby bylo samozřejmě všechno v pořádku, protože jedná se o kuře, salmonelu mít nechceme, takže je tam těch 62 stupňů důležitých. Tak my teď smícháme tu přílohu. Jenom ještě prozraďte, Lado, jak dlouho jsme měli ty kapustičky a dýně v troubě? No, vzhledem k tomu, že tady je taková trouba, kterou já úplně neznám, tak jsem to tak jako odhadovala, ale řekla bych, že to nebylo ani 20 minut. Řekla bych, že to bylo třeba něco okolo 15, maximálně 20 minutami. Ani dýně, ani kapustičky nebyly nějak předvařené? Ne. Ale byly zakápnuté olejem. Byly zakápnuté olejem a ta dýně speciálně, ta byla ještě trošku zakápnutá javorovým syrupem a skořicí. Takže ta příloha je i taková exotická, protože zatímco tam jsou slané kapustičky, je tam i ten sladký moment a nakonec ještě i ta brusinka. Takže je to opravdu hodně, hodně zajímavá podzimní příloha. Mm-hmm. Tak a ještě prozraďte cheesecake. My jsme ho zatím jenom ukázali. Řekli jsme, že splňuje všechny požadavky zdravého stravování. Ale nevíme vůbec, je v něm stále tvaroh. Ano, je v něm stále tvaroh a je v něm dýně. Ten korpus, ten je dělaný ze sušenek, které jsou celozrné, takže opět další vláknina. Je tam koření, jako je kardamon, skořice, kakao a je to spojeno čekankovým syrupem. No a máslem. A z toho je vytvořen korpus a nahoře je jeden odtučněný tvaroh, jeden tučný, 4 vejce a to dýňové pyré, jak jsme se o něm bavili v předchozím vstupu, které je právě praktické udělat si teď na podzim, když jsou dýně levné a můžu mít potom zásoby třeba i na jaro, můžu mít kdekoliv cheesecake nebo dýňovou polívku, kdekoliv se mi zachce. Lado, my moc děkujeme za veškerou inspiraci, za všechny krásné recepty a budeme se zase příště těšit na viděnou. Mějte Já děkuji za pozvání. Děkujeme. Mějte se krásně. Naschledanou.